chci, aby jsme vyhráli ten pohár. Je to něco víc, protože trofeje jsou trofeje a pokud se to dokázalo dotáhnout do toho vítězního konce, tak tam byla, dá se říct, stejná radost jako s titulem. Ten druhý tým ví, že k tomu blízko, my jsme vedli 2-1, nějaké konci jsme dostávali na 2-2, no. Pak na ty penalty prostě každý ví, že to je, prostě v penalty se může jenom špatně kopnout, je to štěstí. Určitě ty, co to hráli, tak si to budou pamatovat tak jako já. A já za sebe a za náš tým můžu říct, že my jim to chceme určitě oplatit. Každý hráč profesionálový tak musí brát každý zápas stejný. Vrchol sezóny je vyhrát pohár nebo vyhrát ligu. Dá se říct, že my jsme si tu ligu trošičku zkazili už na podzim a ten pohár, dá se říct, byl jediný, co nás trošku drželo v tom, aby jsme byli tuhle sezónu úspěšní. Mladá Boleslav, vynikající sezóna, skvělý útok, jsou hrozně produktivní, vepředu těch 5-6 hráčů je vynikajících. Jablonec je celkově silný. Mě docela překvapuje, kde se vlastně v té tabulce nacházejí, protože když se podívám na jejich soupisku, tak si myslím, že mají takový hráče, který by měli hrát určitě o vyšší pozici, než hrajou teď. Celou vlastně sezónu byli velmi dobrý, či už směrem dopředu, ale i dozadu, takže velmi silný super nás čeká. V finále jeden zápas. Tam se rozhoduje jedna chyba nebo jeden gól, může rozhodnout všechno. Poháry už mají v kapse, tak můžou hrát ve větším klidu. My samozřejmě víme, o co hrajeme a je to jediná naše šance. Přijďte do Teplic, doufám, že dojdete v hojnom počtě a budeme vás potřebovat. Přijďte a podporte nás. Věřím, že když přijdete v hojném počtu, tak my tu trofej pro vás vyhrajeme.